Už je to hodně dlouhá doba, co jsem tu měl naposled gadgety z AliExpressu, takže je nejvyšší čas se zase na nějaký podívat. Vítám vás zpátky na VRTech u novýho videa a dneska si ukážeme několik super gadgetů z tohohle největšího čínského e-shopu. A jako první si ukážeme tuhle tu drobnost. Je to jednoduchý, kompletně kovovej stojan na sluchátka. Ukazoval jsem ho už v minulém videu, kde jsem testoval aktivní noise cancelling. Pokud jste ho neviděli, odkaz máte tady nahoře a ten stojan je prostě geniální. Je jednoduchý, kompletně z kovu, drží ho pohromady dva šroubky, tady nahoře a tady dole, a jinak prostě jenom destička, tyčka, destička, nějaký silikon, aby vám to chránilo sluchátka před poškrábáním, aby to neklouzalo po stole, a funkčně naprosto geniální. Já jsem všude možně hledal stojánek na sluchátka, který by byl jednoduchý, ne moc výrazný, abych ho mohl používat třeba pro natáčení, a zároveň aby byl buď to dřevěný, nebo kompletně kovový, a to byl prostě strašný problém. Takže když jsem na AliExpressu narazil na tenhle jednoduchý stojánek, měl jsem strašnou radost. Vyšel na zhruba 300, asi 12 eur, funguje fantasticky a tak strašně se mi líbí, že jsem objednal další dva kousky a další dva mám ještě na cestě. Mám totiž hromadu sluchátek a občas se potřebuji zkrátka někam dát. Ne vždycky chci, aby byly zavřený v krabici. A tyhle ty stojánky se mi zatím líbí úplně ze všech nejvíc. Takže tohle byl takový rychlej tip na začátek. Odkaz jako vždycky najdete v popisku dole pod videem a teď se jdeme podívat na tuhle miniaturní záležitost. Což je asi nejmenší nabíječka, nebo částečně powerbanka, kterou můžete nabít váš telefon. Tahle super vychytávka, která stála asi 100 korun, zhruba 4 eura, má strašně jednoduchý princip. Je složená ze dvou částí, které jsou spojené magneticky, a když to takhle otevřu, tak tady vidíte nabíjecí micro USB konektor. A jakmile to otočím na druhou stranu, tak sem stačí přiložit tuškový nebo mikrotuškový baterie a rázem z toho máte nabíječku, nebo spíš takovou powerbanku. Jak jsem říkal, je tam micro USB konektor, což je mi celkem k ničemu, ale naštěstí do balení dávají USB-C redukci, kterou si tam rovnou dám, a mám tady připravený dvě klasické tuškové baterky a jednoduše magneticky ty baterky přichytíte na jednu část takhle k sobě, druhou částí takhle chytnete. No a je to, baterky jsou připojené, všechno drží magneticky celkem na pohodu, takže jdeme vyzkoušet, jestli to bude nabíjet. Tak schválně, šup. Oh, hezky, normálně to šlape. Nabíjíme, zelený blesk aktivní. No tak to je super. Takováhle blbůstka, ale jak zajímavý nápad. Samozřejmě nečekám, že byste to používali jako vaši běžnou nabíječku, ale jako nějaká emergency varianta, která je fakt hodně malinkatá a snadno ji strčíte do vaší tašky a můžete ji tam mít jenom pro strýčka příhodu, není ani moc drahá, si myslím, že docela fajn nápad. A možná by to mohlo být šikovný i pro nějaký do-it-yourself řešení. Třeba zařízení, který potřebuje 5V napájení a na ampérech tam zas tak nezáleží, tak s tímhletím z něj rázem uděláte bateriema napájený zařízení. Proč ne? OK, jedeme dál. Tahle krabice, která vypadá, že asi spadla v koupelně, bohužel doprava přes půl světa není vždycky nejšetrnější, skrývá gadget od Xiaomi. Little Sunny Humidifier Fan. Zkrátka větrák, který má v sobě integrovaný světlo, ale taky zvlhčovač vzduchu. A nevím jak vy, ale já mám občas ve studiu problém se statickou elektřinou. Na něco šáhnu a dostanu ránu jako blázen. Nevyřešil to ani antistatický koberec a bohužel bude na vině pravděpodobně suchý vzduch. Takže právě zvlhčovač vzduchu by měl s tímhletím problémem statické elektřiny teoreticky pomoct. No já jsem každopádně zvědavý, jak tenhle větrák bude vypadat. Tak schválně. To jo, ale takhle na první pohled to není úplně špatný. Nějaký návod. A tady nádržka na vodu, důležitá součást jakýhokoliv zvlhčovače. A tady koukám ještě nějaký filtry. Jak by to mělo asi fungovat? Tady dole můžete vidět lopatky ventilátoru, který žene vzduch sem nahoru, takže odsuť potom fouká nějaký vzduch, tlačítkem to tady asi regulujete. A tady vzadu je schovaná elektronika, která má na starosti vypařování vody, a to samotné zvlhčování. A ten zvlhčený vzduch potom ventilátor šíří takhle před sebe. Není to takhle na první pohled úplně blbý nápad. Tady v té věci je nějaký filtr, to co tady má ještě takhle dvakrát navíc, a pravděpodobně to bude fungovat tak, že to bude tahat vodu, ta bude vzlínat tady tím způsobem, a tady v té krabičce se to nějakým způsobem bude odpařovat a mělo by to stoupat takhle nahoru. Tak to jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Tak schválně, dáme tam nějakou vodu, nasadíme větrák a nakonec tady tu blbůstku dozadu. A teďkon by měla stačit powerbanka, je tam klasický USBčko, to znamená 5V a... Up.
A svítí to, takovýhle slaboučký ledkový žlutý osvětlení. A když zapneme ventilátor, fouká. 2, 3. 3 rychlosti. No, je to docela nahlas. A že by to teda nějak jako foukalo výkonně, to se říct teda taky nedá. Ale primární musí být tady to odpařování. A jak zjistím, že to funguje, kruci? Děje se tam vůbec něco? Napájení 5 V 2 A. To mi powerbanka bez problému splňuje, ale zkusím to dát teda do sítě. Tak zkusil jsem to zapojit do elektřiny místo do powerbanky. Schválně si to udělá nějaký rozdíl. Filtr má v sobě dost vody. Mělo by to už něco dělat, kruci. Uděláme to jinak. Asi to bude potřebovat trošku času. Tak já to tady nechám schválně bokem svítit a pracovat. Jako funkce ventilátorů u tady té krabičky je totální nesmysl, to fakt nemá absolutně žádný význam. A ten zvlhčovač vzduchu by bylo něco, co by se mi docela hodilo a byl bych rád, kdyby to fungovalo. Tak jsem zvědavý, jestli se nám to podaří rozchodit, jestli se to třeba za nějakou chvilku nespamatuje. OK, vrátíme se k tomu za chvilku. A teď se jdeme podívat na poslední gadget, který tady mám připravený. Ten je od značky Upin a pokud jste o ní neslyšeli, vůbec se nedivím, ale paradoxně je to jeden z výrobců, který dodává produkty pro značku Xiaomi. Xiaomi, jak už jsem říkal několikrát, není takový klasický výrobce, ale spíš takový agregátor nejrůznějších zajímavých projektů. Takže výrobců, který vyrábí produkty pro Xiaomi, je celá řada a Xiaomi to vlastně jenom zastřešuje svojí značkou, svojí logistikou a tak podobně. V případě tohohle gadgetu se jedná o Upin HI+, a je to speciální zařízení, který vám má pomoct, abyste se nehrbili. Zkrátka kontroluje, jestli jsou vaše záda v pořádku a jestli náhodou nesedíte nějak takhle. Já už jsem podobný gadgety zahlídl a říkal jsem si, že bych to chtěl vyzkoušet a tohle je vůbec první podobný typ, který jsem objednal. A jsem fakt strašně zvědavý, co to bude dělat a jestli to bude mít vůbec nějakou užitnou hodnotu. Ty brďo, takhle s tím balením si někdo dal záležet. Micro USBčkový kabel, předpokládám na nabíjení. Tady pak nějaký návody. No a tady v té obálce už je potom samotný zařízení. Tak se jdeme mrknout. Takovejhle motýl. Wow. Takže krabička, takhle kompletně plastová, nahoře micro USBčko na nabíjení, tady jedno velký ovládací tlačítko a tady potom takovýhle gumový popruhy, který slouží k tomu, abyste si je navlíkli kolem ramen a na zádech přesně mezi lopatkama pak budete mít tuhle krabičku. A ta krabička hlídá to, abyste se nehrbili. Je to vůbec nabitý? A! Zavibrovalo, takže je. A už jsem to zase vypnul. No tak super, jdeme to vyzkoušet. Takže takovýmhle způsobem kolem ramen. Už jenom ta samotná gumička vás jako trošku nutí dávat ty ramena trošku dozadu a sedět trošku jako vzpřímenějc. Vzadu to potom vypadá takhle. A došánu si tam. Takže zmáčknu tlačítko a v tu chvíli, jakmile to zavibruje, tak musím 4 vteřiny sedět rovně a ono si to jakoby uloží tu moji aktuální polohu, tu rovnou, a jakmile se budu hrbit, tak by mě to mělo upozornit, tak schválně jdeme na to. Zavibrovalo znovu, takže teď by to mělo být asi skalibrovaný. To znamená, v tuhle tu chvíli tahle poloha by měla být ta zdravá, když budu sedět, pracovat nebo stát a podobně, a jakmile se začnu hrbit, hustý! Pozor! Wow! Ty brdě, fakt to funguje! Netuším teda, jak to dělá, ale jakmile začnu se takhle hrbit, tak to zavibruje a upozorní mě to, že jsem se začal hrbit a zase se narovnám. Hej, to je šikovný. Sakra, tohleto není vůbec blbej nápad. Když sedíte rovně, tak je to v pohodě, ale jakmile začnete dělat takový to... Hop! Tak vás to zase vrátí zpátky. Není tam samozřejmě žádný odpor, nic, zkrátka jenom takovýhle gumový popruhy. A to, že to zavibruje, tak vás to podvědomě upozorní na to, že se hrbíte. A vy se na to dáte potom pozor a uděláte šup. A vlastně v čem tohleto spočívá je vybudovat si nějakou svalovou paměť, takový ten... Už mlč, já už jsem rovně. Vybudovat si nějakou svalovou paměť, zkrátka to, že budete sedět rovně a bude vám to připadat přirozený. A ty svaly se na to taky zvyknou. A jakmile se začnete takhle hrbit, taková ta klasická poloha u počítače a podobně, tak vás takhle vrátí zpátky. Tak jo, zkusíme to vypnout. No,
A funguje to. Já osobně nemám úplně problém, že bych se hrbil, měl schrbený záda a podobně, ale vím o spoustě lidí, kteří by tohleto sakra potřebovali. Takže pokud třeba trávíte hodně času u počítače, nebo víte o tom, že se hrbíte a že ty záda se vám malinko zakulacují a dělá se vám tam takový ten Quasimodo na zádech, tak možná právě nějaká takováhle krabička by vám mohla trošičku pomoct. Tahle varianta Youpin HI Plus vyjde na zhruba 900, asi 34 €. Není to nic extra drahýho, ale viděl jsem na trhu i další zařízení. Například, že se ho přímo nalepíte mezi lopatky pomocí takový oboustranný pásky, nosíte ho celý den a taky vám to zavibruje, když se náhodou začnete hrbit. Pokud vás to zaujalo, tak odkaz jako vždycky najdete v popisku dole pod videem a my se teď jdeme podívat zpátky na tady ten zpropadlý ventilátor, jestli už sakra něco dělá. Tady se zkrátka nic neděje, tak já fakt nevím. Jestli vás napadá, kde by mohl být problém, proč tady necítím, že by se vůbec něco dělo, nic tady ani nezahřívá, sakra. Netuším, kde by mohl být problém. Jestli vás napadá, co by mohlo být špatně, napište mi to do komentářů. Já to každopádně budu dál testovat. Nechám to běžet a schválně, co to s tou hladinou vody udělá nebo neudělá. A pokud to bude fungovat, hodím to k sobě na Instagram. Takže jestli mě ještě nesledujete, tak to běžte napravit. Jinak tady ten větrák vyjde na zhruba 600, asi 24 €. Není to úplně málo, ale zároveň to není nic, co by vám zrujnovalo kapsu. Ale sakra, aspoň bych čekal, že to bude šlapat. Tak doufám, že se to umoudří. No tak jo, to byly dnešní gadgety z AliExpressu. Napište mi určitě do komentářů, který z nich vám přišel třeba nejzajímavější. A jestli máte zkušenost s nějakým zvlhčovačem vzduchu, který fakt funguje, protože tady zkrátka zatím nevím. Jak jsem říkal, jestli to začne fungovat, hodím to k sobě na Instagram. Já vám každopádně moc díky za pozornost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál VRTech na tlačítku dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, běžte se tam taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.